Zdravím vás u dalšího videa na hru Slime Rancher. Tentokrát jsme tady ovšem ale u něčeho, ale úplně novýho. A to jsou módy. Do téhle hry přišly teďko někdy nedávno módy, který vážně, ale vážně úplně luxusně vylepšují tuhle hru. Nechtěl jsem s téhle hry natáčet další videa, protože tam už nebylo moc co dělat a čekal jsem na další update. Každopádně jsem přišel na to, že teďko jsou ty módy a ty jsou vážně, ale luxusní. Takže na začátek vám nebudu říkat, jak se to vám dává ani nic takového, proto bych udělal buď za prvý samostatný video, nebo bych vám to napsal do popisku videa, o to si napište sami, to ještě uvidíme. Každopádně se rovnou pustíme do toho, co tadyhle v tom můžeme dělat. Takže první, co si tady ukážeme, je tady Better Build mod a Beyond Slimes. To jsou dva mody, které já jsem tady v podstatě do toho si dal. Hlavní mod, který tadyhle v té hře všechno mění, je to Better Build, který v podstatě vám jakoby zrychluje rychlost, kterou můžete střílet jakoby cokoliv, co máte v tom svém zásobníku v té pistoli, což je něco, co jsem já chtěl. A další věcí, která úplně mega mění tuhle hru, je to, že jsou tady nové mapy a zároveň přišly ty zelený slimové. Takže tohle je něco, na co jsme všichni čekali, takže já doufám, že se vám tenhle díl bude líbit. Mám tady stažených několik světů, který si určitě všechny ukážeme. Nevím, jestli tady v tom díle, ale určitě si všechny ukážeme. Možná se to bude trošku sekat, protože tohle je ještě tak trošku jakoby úplně nepoladěný, vzhledem k tomu, že je to prostě za prvý mody na nedodělanou hru, takže jasný, že tam budou menší chybičky, takže když byste viděli nějaký chybičky tady, tak to není chybou hry, ale je to chybou těch modů. Takže první věcí, kterou si určitě ukážeme, je The Sanctum, která v podstatě nabízí jakoby základní mapu, ve který vy se můžete postupně projít jakoby, no uvidíte, já vám to ukážu všechno, o všem budeme mluvit jakoby přímo v té hře. Takže první věc, co tady vidíme, je úplně jakoby nová tamhle zábrana, která nám jakoby nedovoluje sem vlíst. Což jakoby nám nevadí, protože my sem vůbec ale nechceme, protože tady na druhé straně si můžeme všimnout, že tady je takový klíček, tak si ho prostě sebereme a můžeme se vydat tadyhle za tou budovou, kde je velká stěna, kde můžeme pomocí slamky se dostat dál, což je něco úplně luxusního. Tadyhle vidíme takhle s novou jakoby část prostě v oblast mapy, kterou jsme v životě neviděli, protože je tady takový editor map, který vám v podstatě přidává jakoby možnost vytvářet tady vlastní mapy a vlastní obsah, který pak můžete uploadovat tak na takovou stránku, kde v podstatě jakoby se ty módy vyvíjejí a tak podobně. Takže ovšem vám určitě, jo, vidíte, tady se nám prostě spawnujou zlatý slimové, takže si tady můžeme něco vzít, něco mu hodit a on by s námi mohl snad bejt. Každopádně to teďkon si už asi neukážeme, protože se nám tady zatím další asi nespawnou. Každopádně ten spawner tady prostě je a vidíte, že se nám tady ve dne prostě spawnuly i tyhle ty slimové, který v podstatě žijou jenom v noci. Můžeme si ukázat třeba tu rychlostřelbu, takže já si tadyhle sbírám třeba pár těch a vidíte, takhle prostě hrozně, ale hrozně rychle, já si tady vezmu víc věcí, ať je to víc ukázat. Takhle si rychle prostě můžu teďka střílet věci. Můžeme se podívat tadyhle do té části, kde jsme jakoby ve tmě, tadyhle vidíte tohle, toto úplně nevím co je, jestli to nějakým způsobem přilákává ty slimy či něco takového. Jsou tady prostě úplně nové věci, které tadyhle v té hře nejsou normálně ani dostupné. Tady máme teleport asi někam zpátky, každopádně to my určitě nechceme. Vyjdeme zpátky a další věcí, která tu je buď tamhle ta část, kde já teda zatím nevím, teďka tadyhle je klíček. Každopádně tam ještě nepůjdeme, tam totiž sám ještě nevím co je. A další částí, která tadyhle v podstatě je tímhle s tím směrem, kdy projdete tadyhle s tou rourou a dostanete se někam sem. Tady je nějaký takovejhle úplně jakoby nádherný ve své podstatě jakovej údolíčko, jakoby se dá říct, ale to není to nejdůležitější, teď se mi to trošku seklo, to je takovej normální bug už i v té normální hře. Každopádně jsem si musel dát všechno na low, protože to vážně trošku laguje tu hru. Tady se dostáváme do takového nočního lesa, což se mi strašně líbí, jakoby takový noční les, ty vado, tak jako to je úplně prostě výborný nápad do takovéhle hry a ještě v takovéhle kombinaci prostě to fakt musel dělat nějaký člověk, který trošku ví, co je dobrý. Takže tohle se mi vážně líbí, takhle s nějaký lesík setmělej, to je úplně luxus. A teďko my se vydáme tadyhle studii dál, kde nás čeká jakoby jedna z těch hodně důležitých věcí, na které jsme čekali už hodně dlouho. A akorát ještě nejsme teda úplně tam, tadyhle teda můžeme si takhle projít, že jo, tadyhle se zase spawner na tyhle ty honey slimy, tadyhle když bychom se prošli, jak by se tady možná začali spawnovat i další slimové. Každopádně je to úplně prostě luxus, co teď tadyhle s tím přišlo všechno za možnosti, co my tady můžeme dělat, vytvářet vlastní mapy, koukat se na mapy ostatních, který přidávají nový obsah. Je to prostě strašně moc toho a tím pádem teď bude hodně, ale hodně videí z toho Slime Ranchera, protože
já chci vám ukázat veškerý obsah, co tahle hra nabízí. Tak, teďkon jsme se dostali semhle do jeskyně, kde není jediná věc, která by byla jakoby nová, ale je jich tu víc. Jednou z věcí jsou tadyhle z oka oka, který je v podstatě ovoce, který mají v oblíbený tyhle ty radiační slimové. Ano, slyšíte správně, to jsou ty zelený slimové, radiační slimové. Tohle to, co je v okolí jejich, tak to je radiace. Když budeme takhle hodně v jejich blízkosti, tak nám bude nabývat radiace. Nevím, co se stane, když se dostaneme na stovku, jestli nás to zabije či co, ale to mě je úplně jedno, protože já si je tady takhle můžu prostě pozbírat a tím pádem je budu mít takhle prostě u sebe i s těma redplortama, se kterými my můžeme pak experimentovat a prostě dělat úplně hromadu dalších věcí. Tadyhle si můžeme vzít další oka oka a prostě teďkon tadyhle máme takových možností. Mně to tak strašně se líbí, že teďkon v té hře se to takhle rozšířilo a že přišly něco jako módy. Protože to dává úplně té hře nový rozměr. Tadyhle máme teď, že jo, pohled na vodu, to je nějaký divný ten pohled na vodu, to jsem úplně nějak mě bolí oči z toho. Na to koukat radši nebudeme. No a teď, když jsme se tady nazbírali tady nějaké nové věci a můžeme se kouknout do toho druhého rozšíření. Jestli tadyhle běhám nějak moc rychle, tak se vám omlouvám, ale prostě se vám snažím ukázat to, co nejvíc v tom jednom díle. A ne, tady v tom díle se nejspíš koukneme asi jenom na tuhle tu jednu mapu. V dalším díle bychom se třeba koukli na další mapu. Každopádně, když byste chtěli, abych v nějaký z těch map jakoby začínal nějakou hru, protože my nemáme v podstatě tady rozehranou žádnou hru. Když začnete novou mapu, tak prostě začínáte novou hru a tím pádem musíte začít úplně od znova. Nemáte žádný peníze, nemáte žádný slimy, nic na té farmě prostě nemáte, takže musíte začít úplně od znova. Takže když byste chtěli, abych tady na té mapě něco začal a fakt jako by se tady věnoval nějak tomu hraní a na videu jsme tady hráli, tak mi stačí napsat, já bych to klidně mohl udělat, jo, je to jedna z možností. Další z možností by bylo to, že bychom prostě ukazovali takhle z té mapy a možnosti těch módů, ale to taky pak po chvíli vyčerpáme, takže to budeme dělat asi od začátku a uvidíme, jak pak, co budeme dělat dál. Určitě můžete psát hromadu návrhů toho, co byste chtěli dál. Zkusíme se podívat tady, co nás čeká. Tady to vypadá na nějaký honey slimy a na nějakou kamennou oblast, která vypadá taky dost luxusně. Wow. Koukám, že tady je paddle slime, dokonce to tu dělá paddle slime, když tu není voda, že by tady byla voda, kterou já akorát nevidím. Ne, zdá se mi, že tu není voda. No, nebudeme je sbírat, protože to není žádná úplně novinka. Jo, hele, tady je hromada paddle slime. Wow, takových paddle slimů, hej, tak to je úplně libový, nechápu, ty kráso. Takových paddle slimů tady prostě, tak to je úplně luxus. To se mi líbí. Taky by tady, oh, tady nám lítá zlatý slime. Tady by taky mělo být v podstatě to. Já jsem mu chtěl hodit to oka oka, nestihnu jsem to. Nevadí. Každopádně mělo by být tady i jakoby nový vylepšení na tu vaší postavu, což je něco, co je úplně prostě luxus. Já zkusím tady přejít na ten most, co nás tady čeká a uvidíme, na co tady narazíme, protože by to mohlo být luxusní. Já jsem ještě sám tuhle tu mapu celou neprozkoumával, takže by bylo dobrý se tenhle po ní prozlínout takhle s vámi po té mapě. Aby jsme jakoby na tom videu viděli toho co nejvíc spolu současně, protože já jsem z toho úplně nadšený, doufám, že vy taky, protože vím, že se vám ten slime manager líbil a tohle je takový velký rozšíření, který na to má teď hodně velký vliv. Oh, tady máme. Tak pojď. Hele, sežral to a máme z něj dva gold plorty, no ale k čemu nám jsou dva gold plorty, no. Ale nevadí, prostě ho máme, takže to je na tom taky to důležitý, že máme nějaký zlatý plorty hnedka takhle na začátek, tak je můžeme prodat, takže by to byl dobrý takový začátek, když bychom chtěli tady něco dělat, jakože hrát a tak. Co jsou tyhle sty? Jo, to jsou normální slimové, tak to nic. Hele, tady je další klíč, ale ten zatím nikam nevede asi, protože jsem tady neviděl nikde, že by tady byla nějaká další brána. Každopádně máme dva klíče teda, který nevím k čemu úplně použít. Tam nahoru se nedostaneme bez vylepšení. Co tam je, se koukneme jenom takhle. Oh, dostali jsme se sem nějakým způsobem. Tady je schovaná nějaká bedna, ne? Ne, nebyla. Se mi zdálo. OK, nevadí. No, tadyhle taky nic není a koukám, že tu není ani žádná brána, proč jsme dostávali další klíč, no. Kdo ví, třeba když bychom si nevšimli tamto, tak bychom si všimli tohle z toho a tím pádem bychom se mohli dostat dál. Je to tu fakt úplně luxusní, líbí se mi hodně tahle ta kamenitá část, která je hodně originální. Tu v normálním Slime Rancherovi v podstatě nikde nenajdete. A tím pádem to pro nás znamená teď, že budeme natáčet víc videí tadyhle z té hry, protože je tadyhle teď hodně nového obsahu, který vám chci určitě ukázat. A zkusíme se teď tady nějak experimentovat trošku s těma red slimama. Já se zkusím vrátit zpátky rad slimama, zpátky na tu farmu, jestli se nám to povede tímhle s tím, protože tadyhle už nám to hodně spadly FPSka. Tak dobrý, teď už se to zase trošku navrátilo, každopádně máme tady naspawnovaných hodně po té mapě těch slimů, takže to bude trošku se lagovat. Já tu prodám ty zlatý plorty, ať tadyhle můžeme trošku vylepšit tuhle tu
ten korál. Máme tu něco nového, vypadá to, že tu nic nového nemáme, protože tady budeme chtít chovat ty naše rat slimy, že jo, takže to musíme mít určitě nějakým způsobem vylepšení, tohle to nemůžeme, nevadí. Hodíme tam ty rat slimy, vidíte jo, jak prostě rychle to tam vystřílo, jo, to je úplně prostě libový tadyhle s tím modem. Štve mě teda, že je tady takhle blbě uděláno, jakoby, že se to seká, že jsou všude naštěný ty slimové. Tady uděláme zahrádku si, ve které budeme pěstovat ty oka a jdeme nakrmit tady ty red slimy. Tak pojď, ukáž, pustíš dva. Jo, takže to oka je v podstatě něco, co mají rádi. Tak to je super, to jsem ani nečekal, že tady že takhle teda to bude fungovat. Ne fungovat, že tady bude i takhle nový ovoce, protože o žádných oka jsem fakt nic neslyšel. Takže je to docela dobrý. Já tenhle možná zkusím pozbírat, já si zkusím nechat dát schválně 100% radiace, co to udělá, jestli mě to zabije instantně, anebo jestli mi to třeba jakoby začne ubírat potom životy nebo tak něco. Zkusíme si prostě nechat dát 100% radiace. Tak, máme 100% radiace, co se teďkon bude dít? No co jako, máme 100% radiace a nic se neděje. Jo, když potom budeme mít 100% radiace a budeme se nacházet pořád v jejich jakoby přítomnosti, tak nám to začne dávat damage. OK, chápu. Takže vyhybat se delší přítomnosti u red slimeu. Dobrý vědět, tak pojď, prodáme to tady, sice to má normální cenu jako cokoliv, ale nevadí. Máme trošku penízek, nemůžeme to vylepšit, ale to nevadí. Takže já se kouknu teď asi na další mapu, protože tady už se trošku seká, jak se načetlo hodně těch slimů a tak, to bychom možná pořešili, to uvidíme, já jdu zkusit další mapu. Tak, uložíme si to tadyhle, to není důležitý úplně, jdeme do Better Build a další věc, kterou si ukážeme je A New Slime World, Slimy World, který já už jsem v podstatě viděl, protože já už jsem ho spouštěl, abych se nějak tak kouknul, jakoby co je tam novýho. A už jenom takhle na začátek můžete vidět, že jsme se zase spawnili tadyhle jsou nějaký naší základní budovy samozřejmě. No a tadyhle vidíte, že je tu hodně, ale hodně otravnatělá jakoby tahle ta naše plocha, kde jakoby se tady pohybují volně zase slimové jako běžně. Tahle ta mapa nenabízí v podstatě nic úplně novýho, tadyhle to teda je trošku asi bug, nebo je to možná způsobený tím, že tadyhle na druhé straně jsou takhle za sebou několik těch overgrowthů, což já nevím, co tam zatím bude skovanýho, ale asi to nezjistíme, protože nemám žádný peníze tady, takže to nemůžeme koupit a ono je to hodně drahý. Tady když si vlezeme, tak se nám tady začnou spawnovat hodně pink slimeů, takže ty by se klidně dali tady v pohodě nazbírat ve velkém počtu. Když půjdeme pak sem dál, tak tady se nám začnou spawnovat opět střílet vodníka tyhle ty fosfor slimeové a to je asi všechno. Tady můžeme se dostat do groto, kde by se asi spawnovaly ty rat slimeové, ale tam zatím nemůžeme, protože nemám prostě peníze na to, abych to koupil, no, což je tadyhle v té mapě taková trošku nevýhoda, každopádně je to způsobený tím, že jo, tadyhle je nějaký hrozně velký jakoby ten roostrow spawner, takže je tady v podstatě hromada kohoutů. Každopádně to vůbec nevadí, jakoby, že jo, tím tady můžeme nakrmit ty slimy, takže jakoby vydělat peníze by tady nebyl úplně problém, ale nevím, jestli jakoby to za to stojí, protože nevím, co se zatím nachází. Každopádně to je na vás, to mi taky prostě čistě můžete říct, co byste chtěli, abych tadyhle jak byste chtěli, abych toho využil. Můžeme se kouknout na další z těch map, teda co tam máme. Každopádně tím pádem už jakoby čerpám z toho, co jsou ty nejlepší mapy, takže já se kouknu, jak dlouho natáčím. No, takže natáčíme 13 minut, což úplně jakoby není nejvíc, každopádně já bych se ještě kouknul teda zpátky na tu The Sanctum mapu, protože tady máme ještě dvě mapy, Ezrange a Vertirange. Přičemž já nevím, co vůbec jakoby mám čekat od těch dvou map, pak každopádně bych si je chtěl nechat na příští díly, takže bych možná trošku experimentoval ještě tady v těch dílech. Takže máme tady zasazený tohle, máme tamhle red slimy, který nám tady ještě trošku něco vyprodukovali, jak si to sezbíráme, protože budeme potřebovat pak prachy. Tak vyházíme je tady. A možná bychom si mohli jít jakoby chytit další slimy, aby jsme měli z čeho tady v podstatě jakoby získávat nějak peníze, když bychom si tady chtěli ukázat něco víc. I když já si myslím, že už jsme tady tak nějak trošku vyčerpali všechno, co bychom jakoby mohli. Takže já si tenhle trošku ještě vylepším, tady bych chtěl power core, ale nemám 300 páďo. A asi to teďka není nějak nezíská, můžeme se zkusit jít kouknout ještě sem, jestli nebudeme mít třeba trošku štěstí a nesponou se nám tady zase nějaký ty slimové. Já si tohle tady rozbiju a chtěl jsem si sebrat nějaký ovoce, každopádně nám žádný nepadlo.
Tenhle to sebrat nejde, no jo, jsou tady zase zlatý, no. Ty se vzít nedají samozřejmě. A když se jich nevšimnete, tak oni by se snad neměli ani disponout. Takže já tenhle zkusím dojít pro nějaký jídlo, jestli tenhle náhodou nebude někde nějaký spawn na jídlo, no jo, tady je hromada tarů, jak jinak. Takže já tady pokusím získat nějaký jídlo, no, jdu se kouknout, spíš jestli tam ještě ten zlatý je, protože to asi nemá moc cenu, protože podle mě už tam ten zlatý nebude. Každopádně víme, že je tam teda spawn na dva zlatý, docela by bylo zajímavý, jo, je tam, a už jsem si asi všimnul, ne, nevšimnul. OK, takže ten tam asi bude furt dokovat, že ho nenakrmím nebo tak něco, tak tady můžeme kouknout po nějakým jídle a zkusit ho nakrmit a pak vzít. I když já myslím, že ono to takhle nefunguje, že jsem to už zkoušel, co jste mohli vidět v mých minulých dílech ze Slime Ranchera. Tak, teď už máme tady ten jetpack, takže jsme se trošku vylepšili, ale o to tady nejde, že jo, tady v té hře, protože tu hrajeme jenom takhle, abych vám ukázal, co v podstatě tohle ta hra nabízí novýho oproti tomu Slime Rancherovi bez těch modů, což je toho vážně hodně, takže tadyhle z toho bych chtěl udělat zase nějakou určitou sérii, aby jsme trošku zase začali natáčet toho Slime Rancher ještě s takovýhlema rozšířeníma. Tak co je tam furt, tak pojď. Boom. No, dostali jsme z něj akorát dva zlatý plorty, no. Tak já nevím, jak to funguje úplně, jako jestli se dá fakt nějakým způsobem ulovit. Zkusím, tomu můžu hodit jakoby ten zlatý plort, ale já nevím, no. Tak si jeden necháme a když tak příště, až to zase načtu, jak by se nám tam měli spawnout. Takže já tady jeden hodím, aby jsme si získali prachy a ten druhý si necháme. Zkusíme je nakrmit, to by mohli taky žrát, ale asi to nežerou. Vylepšíme si tady power core, protože potřebujeme víc té energie. Tak, to bychom měli, to bychom si ukázali teda další věc, tadyhle se zlatýma slimama, já to můžu teda zkusit ještě jednou uložit a znova načíst, protože tím se nám jakoby odnačtou ty starý slimové, který jsme tady měli a tím pádem se nám znova načtou ty zlatý slimové a já bych chtěl zkusit si dojít za tím zlatým slimem a hodit mu ten zlatý plort, jestli náhodou si ho potom nebudeme moc vzít k sobě, což jsem tam docela hodněkrát čet jakoby v těch komentářích, že se to udělat dá, tak nevím, co je na tom úplně pravdy. No, hodil jsem to na něj, jako vypudil nám další zlatý plort, ale asi jsem se na něj neměl koukat tak dlouho. No, nevím, čím to je, jestli to vážně jakoby spravili, že už se to teďko nedá chytit, nebo tak něco. Nevím, nevím, no. Nebudu se v tom teďko nějakým způsobem hrabat, abych jakoby se tady snažil zjistit, jak to vůbec je tady s tím. Tady koukám, že je hromada tarů, tak ať si to tady užijou, protože já už se jdu spolnout zpátky. No a já doufám, že se na tenhle ten díl líbil, protože já už teďko budu končit, abychom si mohli nějak tak zjistit, jakoby co byste tadyhle od jeho pokračování toho Slime Ranchera čekali. Je to vážně, ale vážně hodně, takže doufám, že se na tenhle ten díl líbil. Určitě ho hodně vyhypuj, tedy ty hromadu lajků a tak, protože já tenhle z toho plánuju dělat jakoby ještě další díly a doufám, že se vám zase bude tahle série hodně líbit. Takže se k tomu určitě vyjádřete v komentářích, dejte mi like, napište mi komentář, jestli chcete, prostě dejte mi nějak vědět, že tenhle z toho máte furt zájem o to, aby z toho byla ta série. Můžete mi dát odběr pro to, abyste měli hnedka přehled o dalších dílech a určitě si nás můžete přidat i na Google Plus, kde prostě máme, přidáváme různé další věci, o kterých vám neříkáme jakoby nějak úplně na YouTube, protože na to třeba zapomeneme, nebo tu není ten prostor. Takže já se vám pro tenhle ten díl loučím a čus!